Dobrý den. Každý z vás má právo na lepší život. Proto jsem zde sestavil afirmace na každý den, které sám používám. Vydělávejte s námi přes internet a užívejte si vše, na co si vzpomenete. Jmenuji se Jan Kautský, Skype Honzino Kautak. Doporučení pro úspěch. Toto video sledujte několikrát, aspoň 2krát denně po dobu 90 dní. A to nejlépe ráno po probuzení a večer těsně než půjdete spát. Tím budeme společně pozitivně ovlivňovat myšlenky a podvědomí. Uvidíte a pocítíte, že začnete vydělávat každý den více a více a začnete lépe žít. Je vědecky dokázáno, že lidská mysl i život se dají ovlivnit a tím i změnit. Přitahujeme do svého života to, na co myslíme a na co se soustředíme. Vydělávajte také přes internet. Je nová doba, jsou nové a skvělé možnosti. Mnoho lidí po celém světě používá a vydělává jen pomocí internetu. V klidu z domova nebo kanceláře. Nejen, že šetří náklady, ale vydělávají snadno nejen peníze, ale i čas. Video a afirmace jsou pro všechny dobré lidi, kterým není život lhostejný. Řešíte dluhy, hypotéky nebo jiné závazky? Nejste spokojeni s výší vašeho platu? Nemáte jistotu zaměstnání? Toužíte jezdit na krásné dovolené? Toužíte mít mnoho peněz a mnoho času? Toužíte být finančně i časově svobodní? Znáte někoho, kdo potřebuje pomoci? Tak mu ukažte toto video. Napište si na papír. Opakuji, napište si na papír částku, kterou chcete denně nebo měsíčně vydělávat. A aspoň 5 důvodů, proč by se vám hodila tato částka. Doporučuji, napište si na papír. Připojte se. Otevřete se novým možnostem. Uvěřte, že je to možné i pro vás a jednejte. Začínáme. Tyto afirmace a myšlenky si opakujte minimálně 2krát denně. Nejlépe však 2krát za hodinu každý den. Doporučuji, protože to sám dělám a vyplácí se mi to. Žijte tady a teď. Uvolněte se. Každý den aspoň na 10 až 15 minut si udělejte pauzu sami pro sebe a své sny. Zapomeňte na minulost. Tu už nezměníme. Zapomeňte i na budoucnost. Ta zatím neexistuje. Žijeme tady a teď, v současné chvíli. Miluji svůj život a každým dnem se mi daří lépe a lépe. Miluji svůj život a každým dnem se mi daří lépe a lépe. Každý den si opakuji své cíle a věřím, že jich dosáhnu. Každý den si opakuji své cíle a věřím, že jich dosáhnu. Jsem magnet na peníze a daří se mi je snadno vydělávat. Jsem magnet na peníze a daří se mi je snadno vydělávat. Vydělávám pomocí internetu každý den a mé příjmy se zvyšují. Vydělávám pomocí internetu každý den a mé příjmy se zvyšují. Pracuji s radostí jen 4 hodiny denně. Pak relaxuji, odpočívám, sportuji, věnuji se rodině a přátelům. Pracuji s radostí jen 4 hodiny denně. Pak relaxuji, odpočívám, sportuji, věnuji se rodině a přátelům.
Mám možnost a jezdím každý rok na krásnou dovolenou zdarma. Mám možnost a jezdím každý rok na krásnou dovolenou zdarma. Práce po internetu je spíše zábavou s dobrými lidmi a dostávám zaplaceno každý den. Práce po internetu je spíše zábavou s dobrými lidmi a dostávám zaplaceno každý den. Děkuji za každý nový den a přijímám ho s vděčností a radostným očekáváním. Děkuji za každý nový den a přijímám ho s vděčností a radostným očekáváním. Každý den přijímám i rozdávám cenné bohatství. Je zadarmo a hodně pomáhá. Je to úsměv, radost a naděje. Každý den přijímám i rozdávám cenné bohatství. Je zadarmo a hodně pomáhá. Je to úsměv, radost a naděje. Život je krásný a dostávám vše, co žádám. Život je krásný a dostávám vše, co žádám. Děkuji, že mohu a vydělávám přes internet. Děkuji, že mohu a vydělávám přes internet. Internet má na světě už přes miliardu lidí. Internet má na světě už přes miliardu lidí. Internet má budoucnost. Internet má budoucnost. Internet má mnoho lidí na světě a chtějí vydělávat v klidu z domova nebo kanceláře. Internet má mnoho lidí na světě a chtějí vydělávat v klidu z domova nebo kanceláře. Nejste na to sami. Opakování je matka moudrosti. Koukněte se třeba i několikrát na prezentaci, spojte se se mnou, rád vám pomůžu, ukážu, co a jak udělat, abyste také vydělávali a jezdili na krásné dovolené zdarma. Jan Kautský, Skype, Honzín Okautak.